Hezký den. 3. července se konal v Pišnově dětský den. Pro děti bylo připraveno mnoho aktivit, hrála zde kapela Megabit a také se hrál fotbalový zápas. I přes nepříznivé počasí přišlo mnoho lidí. A pod něj napsal pán jméno tvý. Nikdy se neusměješ, nikdy mě neoceníš a pořád jako ústá mě nebaví. Na srdci posvěcení, nakresl přirození a pod něj napsal pán jméno tvý. A tvoje dlouhý černý vlasy poznám už z dálky. Možná se svezeme ještě jednou do naší noční tramvaj. Která nás oba vezme na chvilku malou, na chvíli zpátky. Kočky z rána mývaj hlad, po noci plný neřestí, je pohladí a dají jíst. Po mně se toulá a vede nesmí, a její oči vědí víc než ví. Došly mi slova, já stál tam jen, s touhle jedinou bych zemřel. A jestli vám to nestačí, Stála spontaže, ty svůj tanci a to netančí.
jinak jako dneska, co se týče toho dětského D, tak kvůli nepřízní počasí jsem čekala, že bude menší účast, ale jako sešlo se hodně lidí a hraje tady kapela ještě teďkon, jako opravdu jsem moc šikovná na to, že jsou začínající teda a byly tady různé soutěže, myslím, že pět těch družstev nebo nějakých disciplín a děti si vyhrály bonbonky a lízátka a taky. Tak jako myslím, že i děti si přišly na svý dneska, no a teď se zdá, že trošku přeje počasí, tak tu zůstaly ty starší, takže každý má svý, no. Komu fandíš dnešním fotbalovým zápasu? No určitě hasičů, protože jsem hasička, takže tam bezpodmínečně. Fotbalisti, co jsou FC Pěčnov, tak ty jsou profesionálové, takže jako ty to musí umět, když to řeknu. Jak se ti líbí dnešní den? Moc byly krásné soutěže a moc hezky hrajou. A budeš se koukat na fotbal? Mě nebaví. Takže jsi přišla hlavně kvůli soutěžím a kvůli kapele. Ano. Pro Vimperk EU připravila Lucie Randáková a František Kotal.